Teď jsem začal nahrávat, opatrně. Dobře, já to řeknu naplno. Leoš bere na Evropě 2. Řekni, já to, řekni, kdy to mohu vypnout. Iso, Leoš bere. 35 čistýho. Počkej, ty si musíš nesmíš zapomenout, že i tohle je raketa pro někoho, ty vole. To je, no. Já to je, protože šere, měl si říct, vole, třeba 8, vole. Pojď sem ještě. Pojďte opravit, můžeš jít zpátky a opravit to. Ježiš, nemůžeš to být nastranej, ty vole, máš to před sebou, ještě uvědom si, že on je o 5 let starší, pojď sem. Můžeš to opravit? Kolik bereš? No a já beru 34,5, no. A uvědom si, že jsi o 5 let. Ty musíš být někde mezi, vole. Já jsem mezi. 35,750. Ne, 34,750. Promiňte, já nevím, proč. Ne, já mám mnohem víc než oni. Já mám pardon. Víc než oba dva dohromady. To nemám. Mám. Kolik máš posíště? Já chodím za darmo, když to vidíš. Ne, to nemám. Kolik? Vy. No, řekni to. Jako popravdě. Řekni. Popravdě. No popravdě. Vy. Popravdě. 60. Svině. Ne, počkej, teď si musíš, musíš ukázat přesně tak, jak závidíš, ty vole. Musíš závidět. Já nezávidím. Něco udělej, ty vole. Pojď jí rozbíjí hubu, nebo nic se rozbíjí, prosím tě, nic se rozbíjí. Nebuď smutnej, Paťa. No, jsem smutnej. Tak něco udělej. Ale se nemi to, víš, jakože člověk, který tam prostě je díl a něco fakt umí. Tomu rádiu obětoval celý život. Tak má prostě mý. Ale já se zlobím, je to je úplně jedno. Nechceš se omluvit kamarádovi? Nebo kolik bereš? Nechýbej tu štětku! Ještě, že Petra hodí máš povítat. Ale já to mám vydřený, víš, jak jsem unavená. No, vydřený čím, ale? Má to, počkej, ukáž, jak to máš vydřený. Já teď já nemůžu ani se hýbat prostě, no. Hlavně, že udržíš koutky, ty vole. Mohla by si zaspívat o své vagíně? Spálená! Jak dlouho tě znám? Tak mi bylo to, mně to přišlo vtipný. Já chápu, že když se to týkalo tebe, že... Já už chápu, proč tě vyhodili od nás. Já už chápu, proč jsem se rozhodla tě nechat vyhodit. Že jsme... Já už chápu, proč jsem se rozhodla tě nechat vyhodit. Přespáš, pana. Proč jsi taková svině, Lacko? Já ne. Já jdu tágem. Víš? Kde to přivez? Tak si to.